Time is ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! Prestatano! Těšíme se na nejlepší časy, těšíme se na sebou proti dvojce. Těšíme se na výkony Honzy Svobody a Zdeňka Madži. Vypadá to, že Honza to má zasekáno více do půlky od sobě. Teď už jedou každý z jedné strany a teď už jenom čekáme na to, komu se to zlomí dřív, komu se časový zastaví dřív. To je nádhera, ten souboj, palec nahoru. U Honzy Svobody